Tak já postavím jenom jednu půlku. No, ale musíš postavit Doufám, že postavím tu správnou. I já tam vložím. Ještě majitele, pojďte si na to sednout. Petře? No? Pojď sem. Podívej, už máš rám. Těch ještě bude. No ale víte z čeho? Jo, bude to velký, jako uvidím, kolik bude lidí, jo. Ale bude tam asi nějaká soutěž. Našim jo. Jak jsem daleko teďka, pak když si budete mít plinku, tak bych se na to nějak Antadesama, každý si uděláme jeden nebo dva staty, jak se komu bude líbit. Není podmínka udělat 3, protože stejně ta soutěž je taková v uvozovkách. Každý účastník, který vystartuje, dostane na ten památkový pohárek. Všichni dostanou stejný, takže jedno, jestli bude někdo první nebo poslední. To je prostě jenom vzpomínka na 70. výročí vzniku modelu Antades. Ten vznikl v roce 1942, poprvé byl představen na soutěži MOSK, jak se to jmenovalo, v továrně Aero tenkrát v Kyjích. Je vidět, že jsou tady samý správně postavený modely, že jo? Tak, jak jako naše pravidla a zásady vyžadují. Až takhle, když budeme měřit nějaký let, tak prosím vás, v té době by neměl běžet žádný jiný motor, my si budeme prostě dělat takový obrázek o těch pravidel, který jsme si sestavili, a podle nich budeme lítat v dalších letech takzvaný Antades Cup. To bude zase taková speciálnější soutěž jenom pro Antadesy, protože těch stavebnic, které jako už jsou teď v prodeji od pana Palasmana nebo teď budou od pana Hizmoka, tak těch bude možná čím dál víc. Jo. Takže aby jsme ty Antadesy nemuseli odložit po té dnešní speciální soutěži, tak od příštího roku se bude lítat takzvaný Antades Cup, to bude pro putovní pohár, který vždycky dostane vítěz té soutěže a bude ho vlastnit až do příští soutěže, kdy ho buď si vylítá, nebo ho někdo přelítá. Nikam nepojedu. My jsme to byli včera nestačili. Vítr. Pět, 6, 7, 8, 9, 40. Uj. Tak. 35. Jo, jo. Teď. 2 minuty. Teď jsme soutěži na tohle. Je Karel Slučký. Wow. Ano, ten třetí let, ten hodně zachránil. On to vyhrál. Který jste na to celý vteřin. Děkuji. Tak, tady máš. A ty jezdíš? Tady Karel. Díky. No,
63 vteřinama. Gratuluju. Děkuju. Památný otisk. Pamětní otisk. Děkuju. Čtvrtý. Děkuju. Čtvrtý. Petr. No. Časem. Kolik to měl? Málo. Ale opravdu nedostane každý, to jsou hodně účastníci, takže no, ten barevný, jo, ten máme hodně, tak se to padá do každý. Děkuji. A Pavle, děkuji vám za účast a takhle příští rok to budeme vítat jako Antares Cup, to znamená, bude tady putovní pohár, teda to už samozřejmě nebudeme dávat